Připomenu ještě, možná klidně nemusíme hrát, ještě chviličku, ještě počkejme. Tak připomenu na začátek, že příště na počátku přednášky bych pronesl nějaké podstatné informace směrem, která k těm vašim pracovně tomu říkáme seminárním pracem. Já vysvětlím všechny ty různé uh, variace, které na vás čekají, včetně toho, že už pro vás budou připravené nějaké ty uh, viky hesla a tak dál. Takže příště bychom si řekli něco víc, uh, dal bych prostor pro otázky a pak by se teda v fuzovkách spustila vlna vaší aktivity, která teda někdy do počátku prosince pak bude trvat, uh, uh, tak abyste teda prokázali, že během semestru uh, děláte i něco víc, než že chodíte sem nebo na Zoom. Uh, tak to jenom avizuju, že to je ještě teda věc, která nás čeká a nemine na počátku příští přednášky a pak teda se samozřejmě už budeme věnovat zase meritorním tématu. A v tuhle chvíli bych teda se vlastně vrátil, doufám, tam, kde jsme minule skončili v rámci sociální konstrukce reality jednoho z nejslavnějších sociologických děl, které se teda snaží přemostit něco, čemu bychom řekli, objekt, subjektový rozpor, který teda vládne v sociologii. Mimochodem, aby jsme těch rozporů neměli málo, tak teda celá dnešní přednáška bude opětovně o dalších koncepcích, které se snaží tenhle ten objekt, subjektový rozpor nějakým způsobem řešit. Já jenom odskokem v fozovkách zpátky připomenu, že my jsme si v rámci té sociální konstrukci reality vyprávili teda o nějakých... Třech základních procesech, což je ta externalizace, objektivace, a skončili jsme u toho posledního, u té internalizace, se socializace. Takže tam já se teď v tuhle chvíli vrátím. A zdůrazňovali jsme, aspoň teda pevně doufám, že se nemýlim, kdyby ano, tak mi to vyvraťte, že teda ten jedinec se rodí jako v úzovkách zcela nepopsaný, asi bychom mohli říct i nesociální tvor. A postupem doby, zejména teda tím prismatem, takhle to je a takhle to být musí, rozumíte, vnímá to, co teda ti před ním stvořili jako tu takzvanou objektivní realitu, připomínám přes ty procesy externalizace a objektivace, a, a, navstřebává teda všechno to, co v té společnosti je skrz ten proces socializace. A, ne vždycky ten proces probíhá samozřejmě úplně dokonale a bez problémů, ale přeci jen je to tak, že zejména ta tzv. primární socializace, která se odehrává v dětství, odkazuju teda tímto i na samostatnou přednášku ze sekce A, která detailně líčí ty různé koncepce, tak navstřebá všechno to důležité, a jak konstatují Berger s Lokmanem, a nejsou v tom sami, je taky potom poměrně těžké, ne nemožné, případno tuhle primární socializaci změnit. Oproti tomu, jak správně poznamená, je to, že sociální konstrukce reality probíhá potom celoživotně i něco, čemu pracovně říkáme sekundární socializace. a, a jak taky říkají, možná by potenciálně nemusela existovat, kdyby se dalo během těch prvních pár let, nebo než 15-20 let, kdy teda procházíte tou primární socializací, třeba všechno vědění ve společnosti. Bohužel, nebo možná bohudík, společnosti jsou ale relativně komplikované, a to vědění v fuzovkách není možné distribuovat a přenášet tak rychle, aby se tohle všechno podařilo, navíc není neměné. Takže typicky v každé existující společnosti dochází ještě k té sekundární specializaci, kde, jak říkají Berger s Lakmenem, se v podstatě zasvěcuje do nějakých specifických světů a podsvětů. Mimochodem, jenom díky téhle té sekundární socializaci se třeba prostě nějakým způsobem seznámíte s tím, co je pak důležité třeba pro vaše profesní orientování a tak dál, a tak dál. Uh, jakoliv je to celoživotní proces, tak na rozdíl té primární socializace, která vám opravdu vytváří nějakou okou základní kotvu ve společnosti, tak ta sekundární socializace a to, co během ní uh, získáte, je daleko náchylnější k proměnám, to znamená daleko s nás se s tím operuje a daleko s nás se to může proměnit, případnou i úplně v fotovkách změnit. Tak, a já tady teda zase odešlo pryč zoom a pojďme zpátky. Tak, jinak tady jsou ještě nějaké odkazy, kde můžete na YouTube vstřebat více informací k tomu, o čem si povídáme, a teď několik drobných dodatků. My jsme minulé poměrně obšírně tady charakterizovaly disciplíny, které jsme označili jako sociologie vědění. Ostatně připomínám, že celá ta sociální konstrukce reality, respektive ta koncepce té myšlenky základní v knize vznikla jako pokračování sociologie vědění. Konstatovali jsme taky, že existuje teda příbuzná disciplína sociologie vědy, která se teda zabývá jenom tou specifickou suboblastí vědění, která je teda specializovaná na nějaké znalce, kterým říkáme vědci. A aby v úzovkách toho nebylo málo, těchhle z těch pronutí, tak tímto říkám, že. Tímto říkám, že k takovému dalšímu prolnutí dochází právě bezprostředně po tom, co teda sociální konstrukce reality spatřila světlo světa a stala se slavnou. Jsme někde teda na konci 60. let, na počátku 70. let a ve vědě vzniknul jeden z velice slavných textů, Jehož autory jsou teda Latour a Vulgar. Knížka se jmenuje Laboratory Life. Myslím, že má ještě nějaký potitulek, ale to v tuhle chvíli není asi to úplně klíčové. A tahle knížečka se nějakým způsobem snaží, podle mě, docela zajímavě, mimochodem je to opravdu jedno z těch slavných děl, dá dohromady právě ty procesy, které tady máme popsané v té sociální konstrukci reality a dát je dohromady s nějakou tou sociologií vědy. Takže to, co vlastně ten Latour s Vulgárem vylíčili, je v podstatě něco, co bychom mohli asi pracovně nazvat jako sociální konstrukce ve vědě, nebo sociální konstrukce vědy. A ještě jeden důležitý podotek tam bude potřeba přidat. Jenom náznak teda toho, jak to je v té knižce Laboratory Life. to s Vulgárem si prostě dali za úkol, že vstoupili do nějakých vědeckých laboratoří a vstoupili tam v úzovkách podobně, jako když antropologové vstupují k nějakým těm neznámým kmenům, takže tady oni mají kmen vědců, který teda sledují. Typicky teda, pokud se dobře pamatuju, tak to byly nějaké přírodní věci. A Latour s vulgárem říkají, že vlastně to, co ta věda dělá, jak to tady máte napsáno, tak je proměňovat tvrzení od nejistých k jistým. A říkají taky, že vědec vlastně do určité míry investuje, investuje do nějaké své věrohodnosti. Nebo dokonce celá ta vědecká skupina má nějakou věrohodnost. A vidíte pak, že je nějaký zacyklený kruh, že typicky, když už se nějakému věci či skupině daří, tak se jim čím dál tím víc daří, a těm ostatním se naopak čím dál tím méně daří. No a říkají, a to je ta klíčová myšlenka, to je to prohnutí sociální konstrukce, reality a sociologie vědy v tuhle chvíli, v tom díle Laboratory Live že vlastně teda postupně dochází ke konstrukci těch vědeckých poznatků a že na té konstrukci se nepodílí jenom ti vědci, to je tuším slovy Latura i v jeho pozdějších dílech něco, co je lidské, ale že se na tom dost výrazně podílí i to, co není lidské, nebo to, co je nelidské, ale protýkám, že slovo nelidské mývá většinou i negativní konotace, takže tu bych tam nerad přepisoval. To znamená, jak je to vybavení laboratoří a tak dále, a tak dále mimochodem, to je poznaté, který potom Latour ještě rozvíjí dál zcela teda mimo debatu o sociální konstrukci vědy, ale to jenom, abyste viděli, že nějakým způsobem tyhle myšlenky v fuzovkách neskončily na tom obecném vědění a na tom obecném výkladu nějakých těch společenských procesů, ale byly seba takhle specificky aplikovány právě ve vědě, konkrétně teda Latourem s vulgárem. Mimochodem, Latour je jedna opravdu z veličin, aspoň teda tak já to vnímám, svébytné části sociologie a, a dokonce bych řekl, že pro některé sociologi má až téměř božskou podstatu a, a, a uctívají ho. Tak a, a já jenom teď teda předešlu, ale to můžeme asi rychle přeskočit, že podobná řešení, jako jsme absolvovali v SKR, absolvujeme teď u Gidence a Burdie. Tímto předesílám, že Burdie nás bude lemovat nějakými pojmy pole kapitála habitus a, a u a, týden se rozeznáme něco, čemu budeme říkat dualita struktury. Takže tím se můžeme asi rozloučit s druhou prezentací a přejít teda svižně do prezentace další, kterou byste teda měli mít samozřejmě k dispozici i na tom sdíleném disku. A já teda se stručně pokusím přetlumočit neúplně jednoduché teorie Antony Gidense a Pierre Bourdieu, při vědomí toho, že určitě moje teoretické vědění v oblasti sociologie je výrazně, výrazně nižší než u těchto dvou velikánů. Tímto teda zmiňuji, že Anthony Giddens je, pokud dobře si pamatuju, stále ještě žijící velikán, burdě je už teda nežijící velikán světové sociologie. Jinak, aby jsme to měli v fózovkách takové pěkně, brexitově lemované, tak Giddens teda zastupuje britskou školu, bychom mohli říct, a Burdi je francouzskou školu, takže jsme jak v Unii, tak mimo ní. A mimochodem tuším, že Anthony Giddens i svým politickým směřováním by určitě nebyl příznivec Brexitu, ale to v tuhle chvíli neřešme. Pojďme si teď teda přetlumočit další dva pokusy, jak smířit, když to vyjádříme zcela personifikovaně, Webera, a Dirgejma, jako zastánce teda toho takzvaného subjektivistického, objektivistického pojetí. Já když tak připomenu nějaký ty základní kontury. Tak první teda, co řeknu, bude něco teda o těch myšlenkách těch otců zakladatelů, protože ty je potřeba mít pořád na paměti, aby jsme vlastně viděli, proč a jak se teda něco dělá. Mimochodem otázky, které si klade třeba Giddens, jsou otázky po charakteru dnešní doby, Giddens třeba v těch svých spiscích, a uvidíme to pak i v nějakých schématech, poměrně drasticky rozlišuje takové věci jako je kapitalismus, industrialismus, asi jestli ještě něco jiného není dominantní ve společnosti a tak dál. To si nechme později na nějaká ta grafická schémata. Otázka, kterou si kladl i Bourdieu byla, jaká je soudobá společnost. Zatímco Giddens bych řekl, že si ji kladl teoreticky a ani není známo teda podle mě z jeho životopisu a jeho bibliografie, že by se kdy věnoval nějakým empirickým zkoumáním, tak Burdě oproti tomu se poměrně dlouhodobě věnoval zkoumání francouzské společnosti. Tím ale nechci říct, že ta jeho koncepce, kterou si posléze představíme, by byla velice úzce vstažená jenom k francouzské společnosti. Ostatně platí, že třeba Burdie je sám a máme v češtině uh, takový zborník, uh, uh, tak bych to asi pře převedl, uh, jeho uh, různých vystoupení a textů, který se jmenuje Teorie jednání, vydaný teda v Karolínum. Uh, a tam třeba hned v první kapitole Burdie ukazuje, jak ty poznatky, které on získal třeba pro francouzskou společnost, uh, platí pro japonskou společnost, protože tuším, že tam je předpsaná nějaká přednáška, kterou měl uh, v Japonsku svého času. O, takže Burdě jakoliv zkoumá, a opravdu zkoumá ve smyslu, že opravdu dělá empirické výzkumy ve francouzské společnosti, tak se snaží, aby ty jeho teze byly taky obecnější. Takže zatímco Giddens dělá tu teorii tak jako říkajíc, cucé si z prstu, tak Burdě, v fuzuvkách necucá z prstu, ale saje v fuzovkách z mateřského prsu Francie, bychom mohli říct. Ale oba dva dospívají teda k nějakým poměrně obecným teoretickým poznatkům. Mimochodem, teď jeden drobný exkurs, to tady na těch slajdech není, ale myslím si, že je fér asi poznamenat, že oba dva ti autoři, jestli jsou v něčem stoprocentně excelentní, tak je to něco, čemu bych řekl žunglování spojmy možná by někdo zákeřně řekl i s dojmy, protože občas to může připomínat jisté dojmy, protože oba dva přinášejí zcela nové pojmy v některých místech do sociologické teorie a případmo, to je příklad zejména Giddense, typicky vezmou pojmy, které v sociologii už měly nějaké zakotvené významy a ty významy dramaticky mění. takže kdybyste chtěli tvrdou kritiku těchto z těch teoretických přístupů, tak by asi zněla, že to je jenom v úzovkách plnění měchu novým obsahem, ale že se vlastně nic moc základně nezměnilo. I takové kritiky mimochodem u obou těch autorů zaznívaly. Mimochodem u toho žunglování s jazykem je mě příznačné, my se pak k tomu krátce dostaneme ještě v nějakém citátu, že třeba Burdě si pamatuju v jednom rozhovoru přiznal, že záměrně píše složitě, Jednak proto, aby tomu běžní lidé zase tak ideálně nerozuměli, protože proč by ta sociální věda měla být přece pro Boha dostupná jako nějakým běžným smrtelníkům, a jednak také proto, to si pak řekneme v rámci konceptu tzv. dvojí hermeneutiky, že ta sociální věda má tu nepříjemnou vlastnost, že jakmile se něco zjistí, ten poznatek se někde objeví, typicky třeba v nějakých masových médiích, tak vejde do toho běžného podvědomí, toho běžného jazyka, a úplně ztratí jako ta věda to svoje kouzlo, takže proto to kouzlení prostě vy musíte žonglovat těmi novými a novými pojmy. No, tak tímto teda vlastně jste pozváni do světa žonglování, když to tak vezmu, že budoucí veličiny sociálně vědního poznání. Tak, ale to, co je tady zdůrazněno, a už jsem o tom mluvil, a mluvíme o tom vlastně opakovaně v podstatě už od té první přednášky. To klíčové, co se snaží oba ti autoři dělat, a znovu říkám, nejsou v tom sami, a ostatně i ten výčet od sociální konstrukce reality přes a Giedence není úplný, mohli bychom zmiňovat další autory další koncepce, tak se snaží zejména teda překonat to, co opravdu bylo zakopáno do nějakých těch kořenů sociologie, to pojetí objektivistické a subjektivistické, to je opravdu to, co vlastně valnou většinu těch autorů tížilo. Jinak teda připomínám, že ti klasici vnesli prostě určitá témata, takže od Marxe je vneseno to téma kapitalismu a mimochodem výrazný zájem o ty klasiky, teď ve smyslu, že se je snažili interpretovat a reinterpretovat, tak projevuje právě zejména Anthony Giddens. Ostatně Giddensovi budiš přičiněno k dobru, ale možná ne, všichni to budou vnímat jako pozitivní, že Giddens byl ten, kdo kromě Webra a Dergejma řekl, že třetí veličinou, tím třetím otcem, zakladatelem té sociologické teorie je Marx. Do té doby platilo převážně pojetí, které, pokud si dobře pamatuju, se připisuje zejména tu Parsonsovi, který říkal, a teď volně parafrázuju, citaci neumím zlavi, že Marx byl sice poměrně výrazný pro to sociální myšlení, ale že to je ještě taková ta jako prehistorie sociologie a že ta opravdová sociologie se objevuje až teprve s Weberem a Game, jo. Takže rehabilitace Marxe a v postavení Marxe na roveň těm dalším dvěma uh, uh, otcům zakladatelům sociologie, tak to je něco, uh, s čím přichází právě Giddens. A tady máte tu stručnou rekapitulaci vlastně těch klasických přístupů ze poměrně slavného díla, právě kdy došlo k té, řekl bych, revitalizaci Marxe, která se jmenuje Capitalism and Modern Social Theory, kde teda tím jednotlivým klasikům připisuje ty klíčové fenomény, které zkoumaly. Mimochodem, vidíte i určitý průsečíky, proto samozřejmě Giden si těch průsečíků povšimnul a proto se také těmto třem autorům v tomhle tom slavném spisku věnoval. Ale. Pro nás to nejklíčovější je připomínka toho základního objekt subjektového uh, dilematu, který v sociologii je, kdy zejména teda ta francouzská tradice a zejména pak teda Dear Game říká, zkoumejte něco, co je nad jedinci, co na ně působí tou útlačivou silou a zkoumejte to, jako kdyby to byly věci. To je ten Gameovský objektivismus. Oproti tomu Weber říká, ne, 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 zkoumejte individuální sociální jednání, musíte mu porozumět, žádný objektivismus neexistuje. No. Připomínám jenom, že teda jsou různé návazné směry. Na ten moský nejvíc asi navazuje ten strukturní funkcionalismus od Parsonse, Naopak na Webra navazuje něco, čemu říkáme interpretativní přístupy. Odkazuju teda na samostatnou přednášku sekci A. A podotýkám taky, aby to bylo férové, že přeště před sociální konstrukcí reality, případnou před Gidencem Burdě a mnoha dalšími stojícími v zástupu, který teda nebudeme ani jmenovat, tak se jako jeden z prvních pokusil rozřešit tenhle ten spor Parsons, podle mnohých neúspěšně a podle mě zejména tak, že teda zůstal moc výrazně na té straně té nějaké objektivní společnosti, té struktury a tak dál a toho jedince a nějaký ten jeho vliv relativně eliminoval. A i když připomínám, že třeba nějaké ty dimenze vysvětlující jednání, které najdeme taky u Parsonse, vypadaly poměrně slibně, ale už nebyly dál rozvedené. Tak, Teď taková drobná rekapitulace vývoje sociologie někdy mezi 40. a 70. lety, což je to, kde se zhruba pohybujeme, protože v těch 70. letech teda spatří světlo světa, jak slavný spisek Distinkce od Piera Burdie, tak i ten slavný spisek o konstrukci společnosti, o Tentino Gidense. Tak platilo, a prosím vás, připomínám, že předtím to platilo ještě jednou, a pak už to nikdy neplatilo, asi nikdy platit nebude že sociologie zhruba v těch 40. a 50. letech byla téměř opanovaná jediným člověkem. Tak jako na počátku století tím dominantním byl Durkheim a jeho přesvědčení teda o zkoumání těch sociálních faktů a spol, tak pro ta 40. a 50. leta byl asi tím dominantním sociologem a dominantním sociologickým přístupem proto Parsons a něco, čemu říkáme teda strukturní funkcionalismus. Podotýkám, že ale o těch 60. let se tahle dominance začala dost výrazně bortit můžou za to, jak teda ty tzv. interpretativní přístupy, odkazují teda na samostatnou přednášku, Goffman, Garfinkla a tak dál, ale i ty přístupy, které ať už navazují nebo nenavazují na Marxe, ale snaží se nějak kriticky přistupovat ke společnosti nebo angažovaně, to je kritická angažovaná společnost, eh, sociologie, případno teorie konfliktu. Takže najednou se to rozpadá, ta sociologie se rozpadá do mnoha a, nějakých větších větví a do menších přístupů a tak dál. A už nikdy, aspoň tak, jak to můžeme pozorovat do dnešní dob, se to nedaří nějakým způsobem poskládat dohromady a říct, tohle je to hlavní a tohle je to sociologie a takhle se to má dělat. Podotýkám, že si myslím, že to je spíš vlastně asi dobře, že těch přístupů je více rol, ale na druhou stranu někteří na to nahlížejí i negativně. Připomínám taky, že někdy po té druhé světové válce a dominantně zejména od toho lomu 60. a 70. let ještě v úzovkách přisypává tu pomyslnou sůl do ran něco, čemu říkáme postmodernismus, to znamená hnutí pocházející v těch společenskovědních oborech, zejména z filozofie, ale pak v úzovkách nacházející se téměř všude. Připomínám třeba jednu z těch klíčových tezí francouzského postmoderního filozofa Lajotára, který říká, že takzvaně končí velká vyprávění. Tím teda jednak říká, že teda končí nějaká ta představa o té vědě, která je ta slavná, zachrání nás a tím pokrokem nás teda vysvobodí ze všech problémů, které lidstvo má. Ale zároveň bych řekl, že ti postmodernisté zároveň i předznačují i konec nějakých těch velkých teoretických myšlenek, které právě třeba v sociologii symbolizoval Talcott Parsons. Mimochodem, sociologové samotní bych řekl, že věštili ten konec těch velkých vyprávění ve vědě, zejména v sociologii, už dříve, a aspoň teda někteří, ale to je na jinou debatu. Tak, sociologové na to reagovali, řekl bych, na tuhle tu, řekl bych, jako mnoha kolejnost a nejasnost světa mnoha různými způsoby. Byli tací, kdo, když to řekneme obrazně, propadli teda kouzlu postmoderních a blízkých myšlenek. Další z těch výrazných směrů je třeba poststrukturalismus. Aby zmínili, tak Foucault, Baudrillard, dost výrazně francouzská tradice, mimochodem tohle z toho v podléhání svodu postmoderny. Část sociologů se v fuzovkách pomyslně sešikovala, teď prosím vás, sociologové určitě nejsou tak stateční jako vojáci třeba na ukrajinské frontě, že by skutečně někde bojovali, ale aspoň slovem, tak část se sešikovala a začala hlásit, že modernita tady je pořád a žádná postmodernita nic takového neexistuje. Z těch známých men, které teda takhle vystupují a dvě z nich teda dneska probereme, Luhmann, Giddens, Beck, Burdě, Habermas, takže uh, ta, řekl bych, lepší evropská tradice, ať už teda německá, francouzská či uh, britská. Uh, a vlastně pro ty, které tady máme vyjmenovány uh, v té druhé odrážce, je typické, že tuhle v fózovkách obranou linii vybudovali zejména na tom, že řekli, tak jestli je to všechno takhle rozdrobený a tak dál, tak my jsme ti, kdo to zkusí poskládat. Takže teď tady máte před sebou, řekl bych, téměř kompletní seznam těch v vozovkách skladačů toho objekt subjektového rozporu. A to znamená jak v Lumanově systémové teorii, tak v Gidencově teorii strukturace. A I v Beckových dílech, navazujících teda na tu jednu slavnou tezi o rizikové společnosti, tak v burdi praxi jednání nebo té Habermasově tezi o komunikativní společnosti a tak dál, najdete právě u každého trošku jiné vysvětlení toho, jak se dá překonat ten dualismus objektu a subjektu. Mimochodem, těto autoři, aspoň teda mému srdci nejbližší, Ulrich Beck a Anthony Giddens jsou význační i v tom, že tak nějak stáli nohama částečně na zemi, aspoň tak já to vnímám, a nebudovali jenom nějaké velké teorie, nesnažili se jenom překonat v úzovkách velikány zakládající sociologii, ale všimli si i jiných problémů, které soudobé společnosti mají, takže třeba Giddens a Beck jsou teda zakladatelé něčeho, čemu říkáme koncept rizikové společnosti, upozorní na to, že teda lidstvo si už mnoho desítek let teda kope pomyslný hrob tím, že ohrožuje samé základy biologické existence lidstva. Tak to jenom jako drobný podotek bokem. No a teď teda pojďme do, řekl bych, temných struktur plných různých pojmových konstrukcí, neboli do teorie struktura Centony Gidense a posléze teda do nějaké té teorie praxe jednání od Pěra Bourdieu. Tak, předně řeknu, že Giddens, kromě toho, že teda studoval ty klasické sociologie a snažil se tedy nějakým způsobem smířit zejména toho Webra s Dergamem, tak opravdu mnohdy zavádí zcela nové pojmy nebo případmo stávajícím pojmům dává zcela nové významy a to je dost místy matoucí. Ostatně také mnozí sociologové mu to asi po právu vytýkají. Mimochodem, Giddens nezůstal jenom v fuzovkách za katedrou pomyslně, jinak pokud si dobře pamatuju, vedl svého času i London School of Economics, což je jedna teda z nejprestižnějších vysokých škol, minimálně teda na evropském kontinentu. A Giddens se vrhnul i do praktické fuzovkách akce, konkrétně mu bylo zjevně teda bližší levicové než pravicové smýšlení, takže byl například poradcem Tonyho Blaira, napsali jednu ze slavných knih, věnovanou tzv. třetí cestě a tak dál. Prosím vás, pokud některák nefandíte levicovému smýšlení a nějakým třetím cestám, tak to nějak nediskvalifikuje teda Gidencovi teoretické myšlenky v sociologii, ty na to nejsou bezprostředně napojené, takže to s klidem můžeme vynechat. Nicméně Gidencovo bytostné přesvědčení bylo o tom, že sociolog se má také nějakým způsobem angažovat, Částečně možná aby jsme tady mohli číst nějakou tu už francouzskou tradici, počínající už od konta. A byl také bytostně přesvědčen třeba o tom, že takové ty vyšší nadnárodní celky, typu třeba Evropské unie, Společenství národů a tak dál, by měly mít výraznější pravomoci a že jsou schopny výrazněji reagovat na ty globální problémy, které nás obklopují. Mimochodem gidenci je autorem třeba úvah o globalizaci. Jedna z jeho slavných knih je věnovaná právě nějakým těm důsledkům té pozdní modernity, jak z pravidla on by asi nazýval uh, to období, kterým procházíme. Tak, uh, pojďme teď teda uh, do uh, té jeho slavné teorie strukturace, která se snaží teda nějak přemostit ten objekt, subjektový přístup, neboli nějakou tu tvrdou strukturu nad námi, která by nám vládla, to by řekli ti objektivisté, a nebo naopak v úzovkách jenom to uh, konstruování uh, té skutečnosti takže my si tady popovídáme a nějak vlastně tu realitu stvoříme a nic jiného není důležité. Uh, tak kolegyně sklidněte uh, hormon. Uh, tak... Uh... Ta slavná teorie strukturace, kromě jiného, tuším, že už na konci 70. let spatřila světlo světa v nějakých menších studiích, ale detailně byla teda rozvinutá v knize, která vychází první v roce 84, rozumíte teda v britského nejdále. Mimochodem, do dneška česky nemáme přeloženo nic z těchto těch slavnějších gerencových děl, když teda pomenu nějaké ty úvahy o globalizaci a, a o tom pozdně moderním světě, ale ty velké teoretické kusy nám v češtině chybí. Tak, místo toho tradičního dualismu, objektivismu versus subjektivismu, líčí Giddens něco, čemu říká dualita struktury. Já, aby jsme nechodili daleko, tak jsem si tady vytáhl teda nějaké citace a zkusím teda tady Odcitovat z toho, co o tom píše Giddens. Doufám teda, že nahlížím správně teď tuhle chvíli. A Giddens hovoří o tom, o té důležitě struktury, tak jakoby náznakově na problému jazyka. Takže teď teda citujeme z té Giddensovy koncepce, respektive přímo z té knihy, která tu teorii strukturace představuje detailně. Jazyk existuje potud, pokud je produkován a reprodukován v náhodných kontextech lidského sociálního života. A tímto fuzovka končí exkurs o jazyku. Takže jazyk prostě je jednak něco, co mi dává nějaký mantinel, jak se mám vyjadřovat, když to řeknu jinak, je nějakou strukturou, ale zároveň ten jazyk vlastně tou komunikací vytváříme. Jo? To je ta dualita struktury v jazyce, ale jeden, aby jako to nesklouzlo a nebylo to nějak špatně vnímáno, tak tomu ještě poznamenává. To platí o sociálním životě obecně. Nikoli proto, že sociální život je jako jazyk, ale proto, že jazyk je tak významný znak lidské činnosti, že vyjadřuje její nejvýznamnější charakteristiky. Takže tady Giddens ještě zdůrazňuje, že ten jazyk v té takzvané důlitě struktury, kdy ta struktura nám nějakým způsobem dává nějaké mantinely, ale zároveň my tu strukturu těmi svými jednotlivými jednáními vytváříme, tak ten jazyk je jedním z nejklíčovějších atributů tohoto, z toho a, a, fenoménu té duality struktury. Jinak ta dualita struktury, to je asi ten nejznámější pojem právě z té teorie strukturace, to, co se snaží teda nějakým způsobem přemostit ten objekt subjektový charakter. Připomínám, Trojčlenka externalizace, objektivace, internalizace byla u a, a, sociální konstrukce reality. Tady jako ten vysvětlující princip je dualita struktury. Posléze, až přijdeme k Burdiemu, uvidíme nějakou trojici pojmů a, pole habitus kapitál, které se budou snažit taky nějakým způsobem takhle žonglovat. Tak, a, další citace z Gidence, konkrétně z té strany 374. Strukturní vlastnosti sociálního systému neexistují v nějednání, ale jsou trvalé přítomny v procesech sociální produkce a reprodukce. V zásadě velice stejná myšlenka. Mimochodem, teď jste slyšeli dva citáty z téže knihy a u Gidense nejenom, že máte pocit, že se opakuje, když čtete jeho různé knihy nebo případně články, ale i v tom jednom textu je ta pěkným českým slovem redundance, nadbytečnost teda asi česky, lépe opravdu jako extrémní. Protýkám, že to ale obecně platí téměř o všech těch teoretických myslitelí, že prostě jsou zbytečně rozvláční. Mimochodem jedna drobná informace bokem. Jeden z těch sociologů, kteří opravdu dominovaly, připomínám, 40. až 50. léta Parsons a strukturní funkcionalismus, tak si pamatuju, že Charles Wright Mills ve slavné knize sociologická imaginace celou tu Parsonsovskou teorii, čítající mnoho set stránek, přepsal do dvou stránek a jak psal, mnozí kritici píší, že ty moje dvě stránky jsou daleko lepší než to původní Parsonsovo dílo. No, tak tohle by asi bylo možné aplikovat i tady. Mimochodem, kdybychom jsme dotáhli tuhle paralelu dál, a teď teda je to asi nezdvořilé k profesoru Gidencovi, ale když vyšla kniha Důsledky modernity, což je kniha někdy z přelomu 80. a 90. let, pokud si pamatuju tu dataci v češtině, tak doslov k této knize psal profesor Petrusek, jak jsem vzpomínal blahé paměti, to byl přednášející tohohle kurzu. A profesor Petrusek občas měl takové vtipné bonmoty na přednáškách a jeden jeho z vtipných bonmotů byl, když právě vyšla tato knížka, tak přišel a říkal nám, zlý jazykové tvrdí, že můj 15 stránkový doslov ke knize Důsledky modernity je mnohem lepší než celých 180 stránek Anthony Gidense. A podotýkám, podle mě se v tom příliš nemýlil, takže pokud byste si chtěli číst tuhle knihu, tak vřele doporučuji Petrusku v doslov a až přečtete ten doslov, tak případnou se vrněte do knihy samostatné. Takže o jazyku jako příklad duality struktur jsme učetli a tu citaci detailnější jsme dali a půjdeme dál. Giddens, tak jak už jsem zmínil, nevěří tedy na nějaké ty velké struktury, ale věří i na toho jedince, on mu většinou říká aktér. A proto aktéra říká, že jsou příznačné, a tím bych řešil, že je taky jako vidět daleko širší spektrum uvažování než pro ty předchozí sociology, tři úrovně vědění. Jednak nějaká praktická, to znamená, já tuším, jak se něco dělá, ale nemusím to umět úplně dokonale vysvětlit a už vůbec ne nějakým způsobem ospravedlnit. Jo, aby jsme tohle zase vybrali z toho jazyka jako analogii, tak vy prostě, když mluvíte, tak si myslím, že rozhodně jste na té praktické úrovni, protože vykonáváte nějakou praktickou činnost. Ale nezbytně nutně nemusíte vědět, že teď třeba používáte přístavek nebo přívlastek mení zesponou nebo něco podobného, co vám vštěpovali vaše češtinářky či vaši češtináři. Mimochodem ruku na srdce, volnou většinu toho, co vám říkali, jste vypustili a k ničemu v životě to potřebovat nejspíš nebudete, tak tímto pozdravujeme teda všechny češtináře a češtinářky s jejich usilím. Ostatně za pár let si tohle můžete říct i o úvodu do sociologie. Ale uh, Kiddens prostě říká, že prostě některé věci konáme, protože víme, jak to konat, ale nedokážeme to případno dokonale vysvětlit. Uh, to, co dokážeme vysvětlit, uh, tak to spadá do té takzvané diskurzivní úrovně vědění. Asi v některých věcech jsme experti. A dejme tomu, že teď by někdo vstal a jel se mi tady vysvětlovat třeba přívlastek mení zesponou sponou a jeho uh, konsekvence v jazyce. Dopředu děkuju a nechci už, jednou už jsem se to učil. Uh, a uh, pak ale z taky říká, že je docela důležitá, impuls je zcela jasný, uh, Freudovská psychoanalýza a navazující psychoanalytické úvahy, uh, i ta nevědomá úroveň. Prostě některé věci konáme bez toho, aniž bychom jako byli bytostně přesvědčeni, že uh, uh, víme, co dělá, dokonce to umíme zdůvodnit, ale jsou to prostě nějaké ty sublimace z té nevědomí uh, fáze. Mimochodem, sociologie vlastně moc nesprodukovala tyhle ty psychoanalytické impulzy, když bychom se na to podívali. Asi platí, že relativně výrazně k těm psychologickým tezím z psychoanalýzy o nevědomí a tak dál měli blízko němečtí zástupci takzvané kritické či frankfurtské školy. A pak ještě něco málo se snažila si z Freuda navstřebat Parsons, ale ne úspěšně. Tak tohle je vlastně taková revitalizace Freuda v sociologii, jak bychom to mohli nazvat.

A to, co líčí identity že je klíčové, a jsme tady u toho vlastně aktéra, u toho subjektivního jednání a tak dál. Jsme už blízko podle mě i Šicovi případno sociální konstrukci reality. To, co je potřeba, aby to fungovalo v té společnosti na té každodenní bázi, je něco, jeden tomu tuším angličtině říká mutual knowledge, takže česky asi teda vzájemné vědění. To znamená, my musíme nějakým způsobem tušit stejně tak jako ostatní, jak se ty věci dělají a jak to vzájemně může mezi námi fungovat. No a uh, guidance teda, připomínám, protěžuje zejména teda tu uh, praktickou úroveň toho vědění. To je to, co nám naprosto dostačuje pro ten běžný život a nic víc vlastně, jako nepotřebujeme nějaký složitý zdůvodňování a tak dál. Tak teď teda uh, terminologická inovace, řekl bych uh, komplikace pro porozumění, uh, tak bych to asi schrnul. Uh, dvojice pojmů, sociální systém a sociální struktura byly nějaké relativně, řek, bych, zažité definice těchto z těch pojmů. Nejtypičtěji teda s tou strukturou operovali ti strukturní funkcionalisté, ale případ i mnozí další sociologové. No a Giddens teda nějakým způsobem tohle přeskupil. Říká, že sociální systém to je něco, co je tady a teď, když to přetlumočím, soubor nějakých vztahů v čase a v prostoru. A oproti tomu funguje něco, co teda asi překračuje to tady a teď, a to on označuje jako sociální strukturu, to je, musím říct, opravdu zcela jiné pojetí než u těch jiných autorů. A my ještě v dalších slajdech nahlédneme trošku tuhle koncepci detailně, protože on říká, že ta sociální struktura je primárně založená na nějakých pravidlech a zdrojích. Takže Pojďme teď k těm pravidlům a zdrojům. To je relativně věc, která se z Gidence replikuje a rozebírá. Ta pravidla říká, že jsou dvojího typu, stejně taky ty zdroje typologizuje na dvě základní skupiny, potom podle toho třeba i rozebírá různé typy institucí ve společnosti a tak dále. Takže říká, že pravidla jsou buď normativní, to znamená nějaké předepsané právní normy, bychom mohli říct, včetně potenciálně nějakých sankčních mechanismů. No, připomínám, a pokud studujete na právnické fakultě, tak to bezpečně víte, že pokud má pravidlo fungovat, tak musí mít také nějakou sankci, když se to pravidlo nedodržuje. Norma, která je bez sankcí, je v zásadě dopředu určená k tomu, že nebude fungovat. Uh, interpretativní normy, uh, uh, interpretativní pravidla uh, jsou tedy nějaké významy a interpretace, které teda, uh, používáme v běžném životě. No a zdroje, když bych to zjednodušil, uh, rozlišuje Giddens uh, na, řekl bych, ekonomické a politické. On to ale nazývá trošku jinak, protože on opravdu žongluje s těmi pojmy. Takže těm v ekonomickým říká alokativní, ovládání vytvořených statků, to je to, co, o co mu jde, ale. To je přesně to, co učí ekonomie a co jsou teda zdroje v ekonomii. No a politické zdroje jsou teda nějaké ty mocenské symboly. Mimochodem je docela zajímavý, když se nad tímhle s tím zamyslíme, zejména na těmi zdroji a zamyslíme se případně, i třeba na nějakými těmi dalšími teoriemi, ať už posledně budeme hovořit o burdě, nebo bychom teď třeba vytahli z klasiků Marxe, tak u mnoha autorů sociologických dost dominují tady ty alokativní principy, to znamená nějaký ten ekonomický princip, připomíná Marx prostě vlastnictví, nevlastnictví výrobních prostředků. Podle toho přece musíme rozlišit ty třídy, Připomínám, že Marxovo pojetí teda lehce poupravoval Weber, který říkal, ne, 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 to je jenom jedna z dimenzí, co ve společnosti je, jsou tam i nějaký ty jiný, včetně třeba mocenský mocenské dimenze. Tak tuhle v pozovkách starou pravdu tady se Gidens vytáhnul na světlo světa a říká, ano, i ty autoritativní zdroje jsou klíčový. Mimochodem, Gidens tady i napřímo Mark se právě kritizuje za tu relativně úzké vidění a za to, že teda příliš byl pro ty ekonomické zdroje. No a instituce, což je jinými slovy sociologie asi to, jak se věci dělají, nějaké ty ustálené způsoby e, toho jednání, tak Giden se snaží taky redefinovat v tom svým schématu. Jo? Plyně e, v úsobkách navazuje na tu dvojčlenku těch pravidel normativních, interpretativních a těch zdrojů a a autoritativních a říká, e, že instituce můžeme rozdělit v zásadě do nějakých čtyř katulek, a říká, že existuje něco, co je symbolický řád a tam se uplatňuje všechno. Všechny pravidla, všechny zdroje. Zajímavější jsou ty specifičtější v politických institucích, není to překvapivý, už jsme o tom hovořili, se uplatňují zejména nějaké ty mocenské zdroje a oba typy pravidel, jak líčí Gidens. U ekonomických institucí světe div se opětovně primárně navázány na ty jsme to už říkali ekonomické zdroje a oba typy pravidel, takže podle mě je to taková trošku definice téhož týmu, jako za mě. No a pak jsou teda právní instituce, které sází zejména teda na ty normativní pravidla, překvapivě, spíš nepřekvapivě, a stejně tak sází spíš na ty autoritativní zdroje. A ta otázka za to něco nepřipomíná, odkazuje k tomu, že když byste se tak trošku podívali na ty přednášky z té řady A a probrali si tam třeba slavné AGIL schémata od Talkota Parsonce, případmo na ně navazující třeba Lumanovská schémata, tak je to vlastně velice podobné, jenom s trošičku jinými názvy. Takže tohle je ten, řekl bych, strukturní náhled Gidense, který částečně je určitě nový, ale částečně opravdu jenom je spíš redefinací něčeho, co už sociologie věděla, nebo případně redefinací pojmů, které měly jiné významy. Tak už jsme hovořili teda o tom, že tím v fuzovkách klíčovým pojmem a tím dominantním pojmem, který teda jeden slíčí, je ten fenomén té duality struktury, Uh, což je teda ten pojem, který se snaží nějakým způsobem uh, překonat ten objekt, subjektový rozpor, daný teda sociologii do uh, Takže není dominantní ani aktér a ani nějaká ta struktura a tak dál, ale prostě struktura je jak prostředek, chcete-li nějaký já je, rámec, v němž můžeme ty činnosti vykonávat, tak taky výsledek těch činností. Jo? To je ta uh, slavná teze uh, o té uh, duality struktury. No a ta struktura logicky těmi jednotlivými vykonávanými činnostmi těch aktérů nějakým způsobem dochází k proměně. No, takže struktura je neustále vlastně nějakým způsobem pozměňována tím, jak ti tí aktéři se v úrovkách dohadují. No a abychom tady měli poslední impuls, impuls, se kterým jsme se seznámili už v rámci sociální konstrukce reality. Připomínám, bylo to zejména proto, že ti autoři sociální konstrukce reality ušice studovali. tak guidance je další, kdo teda přebírá očice nějaký ten pojem balíku příročního vědění. Takže když jednáme ve společnosti, tak opravdu využíváme něčeho, co jsme naakumulovali. Jinak Giddens, kromě toho balíku příročního vědění, má i svůj pojem, tuším, že tomu říká accumulated knowledge v angličtině, a že tohle si postupně teda nějakým způsobem nabalujeme a to nám vlastně jednak tu strukturu vlastně pomáhá pochopit, a jednak případmo posléze i nějakým způsobem replikovat, případmo upravovat skrz naše jednání. Tak to je vlastně dokonání té duality struktury. Kterou tady máme. To, co Giddens bych řekl, že rozeznal, a je to docela důležité, je, že aktér vykonává samozřejmě věci záměrně, s nějakým asi racionálním rozmyslem ale občas se taky v fozovkách nezadaří. Odkazuju na to, že si můžete vyslechnout samostatné přednášce v nové strukturnímu funkcionalismu, teda teorie Roberta Kinga Mertna, nezámýšlení důsledků lidského jednání. O praktickém vědění myslím, že už jsme se zmiňovali, takže to můžeme s klidem přeskočit. A poslední impuls, který je u GDNC, docela důležitý, řekl bych, že lemuje pak i třeba některé ty jeho další práce a odkazují na ty další díla, kde vlastně ty některé momenty jsou styčné u GDNC a u Beka v rámci té takzvané koncepce rizikové společnosti. Tak jeden říká, že nejednáme vždycky v takzvaném ontologickém bezpečí, nejsme schopni zvážit všechny důsledky. Pomáhá nám typicky to, že nějaké recepty v uvozovkách, jak jednat, jsou naučené, rutinní a tak dál. Odkazuju teda ke Garfinklovi a jeho narušeným experimentům. A tohle je jeden ze způsobů, jak teda dosáhnout nějakého bezpečí. Ale v futuvkách. pocit nebezpečí a kombinace nezamýšlených důsledků potom teda vedou potenciálně až k velkým ohrožením třeba těch našich ekosystémů, v nich žijeme. Tak bychom mohli dotáhnout vlastně tyhle ty jedencovy úvahy do nějakých soudobých konceptů. No a poslední takový známý pojem, řekl bych snad ještě obtížnější na pochopení, když si přečtete nějakou tu a, a, citaci z Gidence, je pojem dvojí hermeneutiky. My už jsme tady zmiňovali, a, že mnozí ti sociologové, asi nejenom oni, asi to bude i v jiných disciplínách, jen to neznám, a, tak se snaží typově jazykově odlišit od toho laického jazyka a v fuzovkách učinit tu svoji disciplínu a to svoje vědění tak nějak jako nepřístupným. I proto, že mají pocit, že ty poznatky pak strašně rychle unikají do toho reálného světa a že vlastně ta věda nějakým způsobem degraduje. Tenhle fenomén pojmenoval Giddens vznosně jako dvojí hermeneutiku a projdeme teda ten citát. Průnik dvou významových rámců, který je nezbytnou součástí sociální vědy, totiž smysluplného sociálního světa, konstituované laickým aktérem na jedné straně a metajazyků, mluvám se za překlep, tvořených společenskými věci na straně druhé. Neustále klouzání z jednoho rámce do druhého je součástí praxe sociálních věd. A teď v duchu že o takového toho školomeckého přístupu, co tím chtěl básník říci, tady teda ne básník, ale teoretický sociolog Giddens, si řekněme, že opravdu ten problém, ve kterém je ten sociální vědec, je ten problém, že on neskoumá nějaký svět takový, jaký je a který bude na věky věku neměný, svět nějakých těch neživých objektů a tak dál, ale zkoumá nějakou tu společnost, která už má mimochodem třeba nějaký ten jazyk, takže proto, abyste rozuměli té sociální realitě, minimálně musíte nastřebat ten jazyk té společnosti, a vy pak ještě kromě toho máte nějaký ten vědecký jazyk. A teď se bohužel stává, že ty pojmy, které jsou z toho v meta jazyka sociální věd, jak on říká, tak mohou přecházet do toho běžného jazyka. Jo? Abychom si to ukázali na praktickém příkladu, kde to mělo nějaké konsekvence tak byly takové věci, třeba v nějaké té mezinárodní klasifikaci duševních nemocí, jako třeba vymezení toho, co to je idiocie. No ale pak lidé čím dál tím více začali vzájemně říkat, že jsou idioti. A psychologové rázem zjistili, že se jim asi jako to slovo idiocie a případno ty jiný vymezení, jako debilita a tak dál, úplně nehodí do krámu, protože z toho jejich metajazyka to proniklo do toho běžného jazyka. A tak máme dneska nějaké jiné pojmy typu subnormy a tak dál v rámci teda psychologie a inteligence. No, takže to je poměrně jasné ukázání toho v ozovkách klouzání. No a tohle klouzání, tu takzvanou dvojí hermeneutiku, musí teda v ozovkách ten vědec nějakým způsobem střebat a musí se v tom pohybovat a trošku mu komplikuje život. Takže odlišení sociální věd od zbytku. Těch nesociálních je poměrně jasné, tam s tímhle s tím problémem bojovat nemusí a ty poznatky v sociálních vědách opravdu jsou většinou jenom krátkodobé, protože prostě pak už přejdou do toho obecného jazyka a, a je to tak. No a všechno, co jsou zkoumají sociální věci, je prostě nějaká ta konstrukce těch aktérů. Jo? Takže vlastně jako vy přicházíte a on se vám opravdu ten zkoumaný fenomén vlastně mění pod rukam. To je samozřejmě taky problém. Jinak tady máte kritiku, která bych řekl, že navazuje na ty úryvky, jako je tady ten Štenkom, jeden teda z velice slavných sociologů, prohlásil o celé té Gidencově koncepci, celá koncepce jen vlastně novým lexikonem. Je to nový slovníček a nic nového tam vlastně neobjevují. Tak to je asi poměrně tvrdé čtení Gidence. Jinak nesrozumitelnost, neuchopitelnost, chybění příkladů a tak dál, to bývají další výtky. Petrusek třeba v tom slavném doslovu, který už jsem tady zmiňoval u důsledku modernity, tak přirovnává v koncept bez teda negativního hodnotícího znamenka, ale myslím, že nebyl úplně pozitivní ten fenomen k matriošce že prostě nejdřív se napsal text, který má třeba 10 stránek, pak se napsal text, který má 20 stránek, ale opakuje těch prvních 10 a takhle to postupně navažujete. Pokud nevíte, co jsou matriošky, že jo, tak si skočte na královskou cestu a, tam jich je opravdu plno v obchodech. Tak jo, my teď teda budeme pokračovat ještě v tom, co teda Gidens dal světu dál. Připomínám, že v zásadě myšlenkově konformní Giden, zejména v tom dalším myšlenkovém vývoji, byl zejména s Beckem, autorem teda slavné koncepce rizikové společnosti, respektive stejnomené knihy vydané v roce 86. Oba dva se v zásadě shodují v tom označení těch soudobých společností jako rizikových. Oba dva razí i tezi, že současná moderní společnost, mě říká moderní a ne postmoderní, je takzvaně reflexivně moderní nebo někdy radikálně moderní a že je potřeba nějakým způsobem to řešit. Mimochodem relativně solidní popis toho, kam se jeden posunul někdy na tom přelomu 80. a 90. let, tak dává právě ten český překlad těch důsledků modernity. A aby jsme v fotovkách nahlédli pod pokličku, tak já jsem teda z těch důsledků modernity vykopíroval pár nějakých těch schémat. Mimochodem tak jako jeden žongluje s pojmy, tak velice oblíbená jsou tato jeho čtyřpolní schémata. Takže tady třeba máte to, jak jeden zvidí to, jak, na jakých nohách stojí ta moderní společnost, on tomu říká instituciální dimenze modernity. Říká, je tady nějaký ten mocenský aspekt, chcete-li nějaká ta politická síla, dohled, je tady pak nějaký ten kapitalismus. Pak teda a, nějaká ta a, průmyslová výroba, industrialismus, vidíte, že on tyhle dvě dimenze od sebe dost výrazně rozlišuje, jakoli jsou tam samozřejmě ty spojovníky, vidíte, že všechno souvisí se vším v jedencových schématech. A pak je tady teda ještě nějaká ta vojenská síla. No, tak tohle je nějaká jeho základní osa. A mimochodem v těch důsledcích modernity tohle je vlastně nějaké výchozí schéma, od kterého potom odvíjí mnoho dalších schémat. Abych vás si tady schématy, tak promítnu jenom pár z nich. Tady v důsledku teda těch čtyř dimenzí modernity líčí rizika modernity. Jo? Takže moc se může zvrhnout v totalitní moc. Ty nějaké kapitalistické principy můžou selhat nějaký fenomény růstu, trhu a tak dále. Pak připomenu, že tady někde jsme měli nějakou tu průmyslovou výrobu. No, nadměrná průmyslová výroba může způsobit asi degradaci životního prostředí. No a uh, nějaká ta nadměrná vojenská moc může způsobit nějaký jaderný konflikty, války velkých rozsahů a tak dále. Mimochodem, tohle je psáno opravdu někdy tuším na konci 80. let, uh, do dneška asi v zásadě jako uh, poměrně uh, platná uh, čtyřčlenka. Uh, tady podobně uh, líčí uh, dopady globalizace, uh, světový vojenský řád, světová ekonomika a tak dále. tak dále. Další uh, poměrně slavné schéma. Uh, a Gidensovo řešení. Jo, tak jednak řešení teda ve které věřil politicky, to je nějaká ta jeho třetí cesta, mnohovrstevná demokratická participace, odzbrojení, humanizace techniky a tak A jednak Gidens byl poměrně výrazný příznivec i sociálních hnutí, takže tady bychom teď mohli jmenovat nejrůznější, ta takzvaná nová sociální hnutí. Tady by asi bylo nějaké environmentální hnutí, tady by bylo nějaké militaristické hnutí, tady nějaké hnutí za demokracii a tak dále. I taková schémata můžete v těch gidencovských knížkách nalézt, respektive i v tom českém překladu důsledku modernity. Tak. A, tím opouštíme Gidence. Myslím, že jsme mu věnovali času tak akorát, aby jsme stihli se ještě věnovat krátce Pierre Bourdieu a jeho teorii praxe, či teorii jednání, jak to bývá občas překládáno do češtiny. Odcházíme teda z Británie a přicházíme teď do Francie a odcházíme od někoho, kdo opravdu teoretizuje, vlastně navazuje na ty předchozí teoretiky, k někomu, kdo se snaží primárně zkoumat. Tím nechci tvrdit, že Bourdieu neznal nic ze sociologické teorie, a stejně tak, že Giddens nesledoval nějaké empirické poznatky, ale Burdě je aktivně zkoumal, Giddens aktivně neskoumal, naopak Burdě rozhodně nerozebíral v svých teoretických pracech do detailu niance mezi jednotlivými teoretiky a naopak pro Giddense tohle bylo vlastní. Tak Řekl bych, že poměrně zajímavé je i s ohledem na to, co potom razí Burdě za svoje teoretické poznatky nebo empirické poznatky, že on se narodil v poměrně chudobných poměrech v nějaké zemědělské rodině. Pobýval teda pak velkou falžíru, kde teda zkoumal kabily, což je jedna z jeho prvních vědeckých prací. A ve Francii pak zkoumal zemědělce, to není překvapivý. A opravdu se snažil vlastně celoživotně zkoumat zejména teda tu francouzskou a případnou alžírskou společnost. Což znova říkám, neznamená, že ty jeho poznatky jsou platné jen pro tyto společnosti. Dokonce i sám Burdie v návolu neskromnosti vždycky říkal, že prostě stvořil relativně obecnou teorii. Ale v každém případě, na rozdíl od těch velkých teoretiků, co jich v sociologii máme, tím nejdominantnějším asi teda byl opravdu ve své době Parsons, ale i ten Giddens může být výmán jako takový novodobý Parsons, tak Bourdieu opravdu bych řekl, že buduje tu svoji teorii v velice, velice poctě vztahu k těm zjištěným poznatkům, zejména teda z té francouzské společnosti, což je jiné. No a tak, jako jsme měli Externalizaci, objektivaci, internalizaci sociální konstrukci, reality, sociální strukturu, sociální systém, respektive dualitu struktury u uh, Gidence, tak tady ta slavná fůzovkách trojčlenka uh, je pole kapitál, habitus, respektive mohli bychom to asi restrukturovat jinak. Uh, a zkusíme si ty pojmy vysvětlit a vysvětlit si, jak tam do toho teda vstupuje nějakým způsobem ten objekt, subjektový rozpor, respektive jakým způsobem se ho daří vysvětlit. Tak. Řekl bych, že relativně snadno se vyrovnáme s těmi kapitály, aspoň pevně doufám. E, trošku složitější to bude s těmi habity a s těmi poly, ale myslím si, že na těch praktických příkladech, ať už z francouzské společnosti, nebo já pak promítuji nějaké obrázky z nějakých českých výzkumů, tak nám to umožní. Jinak znovu protýkám stejně tak jako u Gidence, e, ta díla od Burdě nejsou nějaký úplně jako literární trhák, že byste si to chtěli prostě po večerech číst a říkali si, to je fakt jako dobře napsaný, e, tohle by moje 80-letá babička jako zhltlá. Naopak, kdybych měl jako dát jasný doporučení, tak pokud si jako nechcete kazit radost ze života, tak tyhle ty teoretiky spíš nečtěte ale samozřejmě pokud se chcete povznést, tak je to a, a, krásná možnost. Mimochodem ty knihy bývají i dost velké, jo? třeba ta Burdiho Distinkce, myslím si, že má asi 450 stránek tak je to jako docela bychle. Takže samozřejmě i pokud chcete jenom budit dojem vzdělance, tak je dobrý samozřejmě takovou knihu do knihovny dát. Jo? Podotýkám, že velké knihy se nekupují primárně proto, aby se četly, ale proto, aby budili dojem, že jsou čteny. Jo? Tak to je sociologický postřeh a, a pojďme zpátky a řekl jsem tady, že asi ten prostřední pojem toho kapitálu nám nebude dělat problémy, tak pojďme zkusit si říct, co to je podle vás kapitál, než teda se vrhneme na to, jak to zamýšlel Burdi. Vše, vše co nám může být nějak k užitku. Vše, co nám může být k užitku, dobrý. A když bychom se vrátili k tomu, kdo s tím pojmem asi přišel. Marx, jasně. A co, co bylo pro Marxe kapitálem? Tak zejména prostě nějaký ty ekonomické statky, ať už to mohly být peníze, budovy a tak dál. Prostě to znamená v tom slovníku, který my za chviličku budeme používat, jo, teď si jenom připravujeme v fuzovkách půdu, eh, tak ten marxovský kapitál bude to, eh, čemu Burdě bude nejspíš říkat ekonomický kapitál. Jo? Takže to bylo to prvotní pojetí. Pak postupem času a Burdě je vlastně v tomhle poměrně originální, to musíme přiznat, eh, tak mnozí další sociální věci, nejenom teda sociologové, ale částečně ekonomové, přichází s dalšími pojmy. Jo? Takže já teď budu nahazovat jenom ty pojmy, abyste teda viděli tu myšlenkovou pluralitu a že ten pojem kapitál opravdu našel poměrně široký pole využití. Půjdu teď mimo Burdieho a zmíním, že jeden z těch velice slavných pojmů, zejména teda v ekonomii, je pojem lidský kapitál, nebo chcete-li teda v tom originále human capital, autory uh, asi nejspíš, uh, a teď se pohybuju po tenkým poli, protože tam tu historii neznám asi úplně dokonale, ale uh, jako ten dominantní, kdo se věnoval tomu lidskému kapitálu, je určitě Gerries Becker, mimochodem teda nositel Nobelovice ceny za ekonomii, ale mám pocit, že s tím konceptem lidského kapitálu už přišel jeho učitel Milton Friedman, mimochodem teda taky nositel Nobelovice ceny za ekonomii, byť teda za úplně jiný koncepce než koncepce lidského kapitálu. Jo. Tak to je lidský kapitál, aby jsme si vzali jinde. A teď teda půjdeme na chvíli k Burdiemu. A Burdie je určitě ten, kdo jednak vnesl a jednak relativně detailně precizoval uh, pojmy, jako je sociální kapitál, uh, kulturní kapitál a tak dále. My o tom za chvíličku budeme mluvit, tak jenom, abychom si připravili vlastně ten prostor uh, pro takovýhle úvahy, že se nám to půle toho kapitálu vlastně nějak rozšíří. Mimochodem pak uvidíte, že tyhle ty kapitálové inspirace už uh, vzali, řekl bych, uh, svoji inflační spirálu a dneska už uh, má téměř každý sociální vědec nějaký svůj kapitál, ale to uh, nechme stranou. Tak. Začneme ale u pojmu, který bych řekl, je o těch složitější, ale vyjadřuje něco, jako je třeba ta sociální struktura. U Gidencez má nějakou tu relativně objektivní strukturu a je prostě líčí, že v každé společnosti je něco, čemu můžeme říkat pole, nebo je-li vám blížší sociální pole, abyste si pod polem nepředstavovali to, že někde, rostou kytičky a tak dál. A Bourdieu poměrně jasně říká, i když jasně svou řečí říká, bych to nazval, že to je nějaký prostor pozit v symbolickém prostoru a že to je prostě nějaká ta objektivní struktura, která je v každé té společnosti nějak namalovaná. Protože v každé společnosti samozřejmě trošku jinak, ale že tam prostě něco takového je. Jinak polí, jak zdůrazňuje Burdě a zejména postupem doby, tak jak psala, psala, pokračoval v těch svých úvahách, tak ještě rozhoňoval ty pojmy, tak polí je celá řada. Třeba nějaký pole byrokratický, pole umělecký, pole mediální, pole akademický, pole sportovní. Takže my když bych přetlumočil náš život, žijeme v mnoha různých polích a tam zastáváme taky mnohé různé pozice. Jo? Umím si představit, že třeba máme-li akademické pole, tak že třeba já bych nemusel zastávat nějakou úplně inferiorní pozici, díky tomu, že relativně dlouho působím a dejme tomu, lidi mě znají a dejme tomu, jsem tam se na něco podívají nebo případnou přečtou ode mě a tak dál. Ale pak bych se mohl vyskytnout třeba v uměleckém poli. Tam je fér poznamenat, že moje první dvě známky z výtvarné výchovy v první třídě byly 5 a 5, takže jsem měl čistý průměr 5,0. A je poměrně jasný, že kdybych se chtěl vyskytovat v tom uměleckém poli, tak asi velký špatný. Jo? Uh, možná, že ne, protože že jo, postmoderní umění a tak dál. Občas, když chodím do těch galerií, tak uh, bych řekl, že dost rehabilitovalo moje výtvarné výtvory z první třídy a možná, že naopak, ale nikdy jsem se nepokusil uh, se tam dostat. Tak, uh, Soudobí společnosti, poznatek Bordieho, jsou značně diferencovaný, mají těch mnoho polí, v polích platí různý pravidla a uplatňují se tam navíc i různý kapitály. My do těchto detailů nepůjdeme, ale to je docela důležitý postřeh. My si tu situaci zjednodušíme a bude nás zajímat primárně nějaký to základní společenský pole, to znamená nějaký ty základní společenský třídy a tak dále, který budeme rozebírat. No a ty pole kapitály jsou podle Burdě úplně klíčový. Ostatně nejenom podle Burdě, ale dokonce v posledních letech, a my si to pak řekneme, někdy ke konci přednášek Burdě vyvolal i takovou empirickou, řekl bych, odezvu, kdy dneska je, je to slavná studie z Británie, dělaná BBC, Savage a Cole jsou autoři a, ti se snažili právě na základě té burdiovské koncepce vytvořit třeba nějaké otázky, jak ty pole, kapitály atd. a tak dál reálně změřit u lidí. Takže to je to, co bychom měli zmít na začátek a máme vymezené pole. Nějakou jasně danou strukturu s pozicema, která v společnosti je. A teď v úzovkách, na čem záleží, jakou tu pozici v té společnosti zaujmeme, to znamená, kde se v kterém tom poli budeme nacházet. Jo? Tak jednak tam hrají roli ty kapitály, to je tak ještě něco rack, takž objektivního bychom si řekli, a pak tam hraje něco uh, hodně subjektivního roli, a to budou ty habity, uh, nebo jak to v českém překladu zní, i habitusy, ale to mi nejde moc přes pusu, takže spíš budu používat to habity. Uh, ono, aby to potom nesklouzlo k habitu, to je vlastně něco samozřejmě úplně jiného. Tak, uh, kapitál, respektive jeho množství a případ jeho struktury, jak si potom vysvětlíme na nějakém empirickém příkladu, tak to je to, co určuje tu roli toho aktéra v tom sociálním poli. Základní trojčlenka, se kterou přichází teda Burdie, tak je ten ekonomický kapitál, připomínám Ala Marx, kulturní kapitál, vysvětlíme posléze detailně, co tím chtěl Burdie říci, a sociální kapitál, když to výrazně zjednodušíme, tak nějaký naše vztahy s dalšíma lidma, který nám můžou být k něčemu prospěšný. Mimochodem, když vzpomenu na jednoho ze svých nejmenovaných učitelů z vysoké školy, tak já si pamatuju, že nám tenkrát říkal, a to bylo moudro, které si když tak odneste taky do vašich životů, že vysoká škola vám přinese toliko dvě věci. Teď nečekejte jako žádný vulgarity, nemáme ještě 22. hodinu, a víc to bude někde pak vysílat na YouTube, a zle by bylo. Tak první, co říkal, je, že vám vysoká škola přinese deformaci myšlení nějakým tím směrem podle té disciplíny, který se budete věnovat. Prosím vás, studujete-li rázem víc oborů, tak těch deformací proděláte několik, takže to je dost drastický jestli, eh, změna. No a pak, a myslím si, že dominantní věc a myslím si, že důležitá, vzpomínejte na to celý život a taky samozřejmě jako si to užívejte, přinese vám kontakty, nové přátele a tak dále, na které se můžete spolehnout. I třeba v okamžiku, když třeba hledáte práci, tak by asi zakončil tuhle úvahu Burdě a ráze můžete sociální kapitál přetavit do ekonomického. Jo, tak to jenom, aby jsme viděli vzájemnou převoditelnost kapitálu, o který Burdě hodně mluví. Tak, aby jsme neskončili u Burdějeho, tak existuje třeba a už dneska koncepce fyzického kapitálu. Z Británie nám profesorka Hakim, dokonce i doslovně jsem do Prahy přivezla své pojednání o eretickém kapitálu se svojí slavnou knihou a tak dále. Nade všemi fotovkána vyčnívá, aspoň teda podle Burdieho, nějaká taková syntetika, které říká symbolický kapitál. To je to, za co se uznává v tom příslušném poli nějaká ta pozice, nějaký to uznání. A to je to, už běží v fotovkách, jak by asi řekl Burdie. Tak kapitály poli jsme zmiňovali ty jejich odlišnosti, takže to asi s klidem můžeme přeskočit. A znovu zdůraznuju, že Burdie líčí zejména důležitost toho ekonomického a kulturního kapitálu jako dvou dominantních dimenzí v soudobých společnostech. Tak Tady jenom krátké pojednání o tom kulturním kapitálu, které jsem sliboval. Burdě a v tom je asi originální. Jednak ten kulturní kapitál ten nějakým způsobem pojmenoval, řekl, je to něco důležitého, ale zároveň ho nějakým způsobem rozčlenil do tří škatulek. Ta škatulka první, někdy se mu říká vtělený, někdy nepřekládaně inkorporovaný, tak to je nějaký umělecký vkus. Typově asi, když se v dětství setkáváte prostě se svými rodiči s nějakými uměleckými artefakty, tak buď vás rodiče vodí někam na nějakou operu, do nějakých galerie a tak dál, a nebo vám říkají, no tohle je hnus, tam v životě nechoď, prostě tam chodí jenom nějaký lidi, kteří si říkají snobové a tak dál, a podle toho něco navstřebat. Tak to je ten vtělený kulturní kapitál. Mimochodem, ten asi dost výrazně může ovlivňovat a potom ve finále třeba nějaký ty ekonomické konsekvence, jak jsme se o tom bavili. Objektivovaný kapitál, tak tam je to relativně jednoduchý. Podobně jako ekonomický kapitál znamená, máte nebo nemáte nějaké prostředky, budovy a tak dál, tak tady prostě máte doma třeba da Vinciho nebo něco podobného. No a tady konverze že jo, do peněz je velice jednoduchá. No a poslední v potenciální složkou toho kulturního kapitálu je nějaký, který mu říkáme institucionalizovaný. A, to jsou ty různí vzdělávací procesy, tituly a tak dál, který nabýváme. Mimochodem, někdy se soudobým společnostem třeba říká společnost titulů, společnost diplomů nebo v angličtině Credential Society. Tak ty různé přelivy mezi kapitálem už jsme zmínili. A relativně slavný poznatek tady u toho kulturního kapitálu, a my se mu pak ještě budeme věnovat potom v nějaký samostatným přednášce empiricky, tak je poznatek o přenosu, nebo chcete-li reprodukci toho kulturního kapitálu mezi generacemi. To je poměrně slavná studie od Bourdieu a Passerona, mimochodem dost otřásla tehdy francouzskou společností a říkala, hele, žádný rovnosti šancí ve vzdělání a tak dál, ale prostě celá ta kulturní reprodukce, včetně toho, čemu říkáme vzdělanostní nerovnosti, to znamená, že i když máte třeba nějaký intelekt, tak typicky třeba nejdete studovat nějakou školu a tak dál, tak jsou založený prostě v rodině a jsou založeny na tom, jak se právě předává v té rodině ten kulturní kapitál. Tak to je jenom zase jeden z poznatků téhle koncepce. No a poslední skladební jednotka z té trojice, připomínám pole, kapitál a habitus. Tak máme tady tady ten habitus a teď teda citace přímo od Burdieho, abyste viděli, jak složitě se dají popsat vlastně ne zas tak složité věci. Tak jo, Jde o soubor trvalých přenositelných dispozic, strukturovaných struktur majících sklon fungovat jako strukturující struktury, pak jsem chvilku vynechal, protože už jsem neměl sílu. Uh, objektivně regulovaných, uh, aniž by však byl produktem podřízenosti pravidlů, může být kolektivně organizovaný, aniž by byl uh, produktem organizačního úsilí nějakého dirigenta. Tak, což jim chtěl se básník říci, jo? zjednodušeně. Tak. Uh, Říká, že habitus jsou nějaké ty naše vnitřní dispozice, které teda máme, proto, aby jsme nějakým způsobem dosahovali nebo nedosahovali těch kapitálů a přesně teda dosahovali nebo nedosahovali těch polí. A taky dispozic, skrz který jsme vlastně pochop, schopni pochopit ty odlišnosti mezi těmi pozicemi v rámci těch sociálních polí. Burdi je poměrně dobře postřehl že vlastně proto, aby ta společnost nějak fungovala na nějaký ty diferenciaci, mimochodem připomínám, že ten základní spisek se jmenuje distinkce, neboli vlastně ty odlišnosti, tak opravdu je potřeba jednak, aby tam ty odlišnosti byly a jednak proto, aby se je také jako odlišnosti vnímali. No, protože kdyby jsme nevnímali, že jsme odlišní, tak by jsme nejspíš vlastně byli minimálně jako v myslích stejný, no a prostě celý tenhle ten koncept toho odlišení by se zhroutil. Teď podotýkám, ty odlišnosti mohou být samozřejmě v různých společnostech různé, jo? abych dal jeden příklad za všechny, jo? Ale teda Burně je příklad. Když se třeba podíváme na volební chování, a teď to asi hodně vulgarizuju, pokud jsou tady studenti z tak mi pak budou psát nějaký výhružný e-mail, že tohle už nikdy nemám říkat, ale kdybych hodně zjednodušil třeba volební chování v České republice, teď tím myslím, že bych si vzal třeba dimenzi vzdělání dosaženého a dimenzi levopravou, tak bude platit v Česku tendence dlouhodobě, myslím v posledních 30 letech že ti lidé spíš pravicově orientovaní jsou ti spíš s vyšším vzděláním a naopak. Jo. Stačilo by ale pohopkat v vozovkách pár set kilometrů na západ, ať do Německa, nebo ještě výrazněji do Francie, ostatně to za vidíme v obrází, a zjistili byste úplně opačnou orientaci. Jo. Tomu taky Bourdieu příznačně říká, ta realita je vztahová, ale ty vztahy se mohou v těch různých společnostech lišit. Ale vždycky tam nějaké ty odlišnosti a tak dál, ale ty, které jsme popsali, existují. Tak, Jinak ten habitus je teda něco, co my teda v fozovkách nějakým způsobem vtěsnáme, asi teda subjektivně, jo? to je to, co je hodně subjektivní. A to je ta představa, kterou my si uděláme o té naší sociální pozici, to, je, jak vnímáme sebe, jak vnímáme ty pozice těch druhých a postupem doby si to nějakým způsobem skrz nějaký ten proces socializace dáme dohromady. Mimochodem, Tohle z toho, ten habitus, pole, to je vlastně dost výrazná analogie té duality struktur u Gidence. Jinak ty habity, aspoň tak, jak to líčí Burdie, jsou během života relativně stabilní, ale samozřejmě, když se vám podaří během života změnit sociální pozici, hovoříme v sociologii o takzvané sociální mobilitě, ať už zestupné, či sestupné, tak se i ten habitus může proměňovat. Tak a protože nám čas teda se chýlí, tak pojďme rychle ku konci. Uh, tak, uh, ten habitus se teda uh, utváří vlivem nějakých těch vnějších struktur, ale tež je zároveň vlastně pozměňuje, takže v úzovkách to je ta hra s obou stran, ta důležitost struktury uh, a guidance uh, uh, a není to něco úplně uvědomovaného vis guidance a uh, tě, uh, praktické úrovně vědění. Když se zpátky vrátíme k tomu dirigentovi, ten tam byl v tom citátu, proto, že lidé prostě jednají a nepotřebují vědět, proč tak jednají, dirigenta k tomu nepotřebují. Když mluvíme tak prostě mluvíme, ale nemusím přemýšlet. Ostatně si uvědomte, že kdybyste museli o každém svém jednotlivém slově přemýšlet, tak ho možná nikdy nevynesete. Ono by to místy bylo dobře, ale to ponechme zase na úplně jiný úvahy, než tyhle uh, uh, lingvisticko sociologické úvahy. Existuje něco, čemu bychom mohli říct sociální reprodukce habitu. To znamená prostě nějaké se předávání a tak dále. A to jednání je to, co z toho habitu vzchází. Tak a krátce teda k empirickým výsledkům. Promítáme tady slavnou mapu z jeho distinkce, konkrétně teda stránky 140 až 141. Dílo teda vydáno tuším prvně v roce 84, tak já to teda přetiskuji z toho českého sborníku teorie jednání. A tady v té mapě, kromě jiného je tam toho hodně, tak ty základní dimenze. Tohle z toho nahoru dolů je nějaká celková úroveň kapitálu a to vlevo vpravo říká, Tady je víc ekonomického kapitálu a tady je víc kulturního kapitálu. A teď do téhle mapy, teď nebudeme rozebírat, jak se to dělá, to by bylo na nějakou statistickou přednášku. Burdě vetknul na základě výzkumu francouzské společnosti jednak ty kapitálka mapsa různý socioprofesní skupiny, velkou obchodníci, malou obchodníci, vysokoškolští profesoři, specializovaní dělníci a tak dál. A jednak tam vetknul různý zájmy a oblíbený alkoholický nápoje. No? Tak to teď nemusíme jako detailu rozebírat, ale můžeme si přečíst, že velkou obchodníci mají k sobě blízko hon a šampaňské. Prosím vás, to je ale to pravé šampaňské, ne to, čemu říkáme šampaňské my. Jo? Tady třeba u těch dělníků uvidíte třeba fotbal, belotu a pivo. Jo? Tady u těch vysokoškolských profesorů vidíte šachy a whisky a, a, a tak dále, tak dále. To je relativně zajímavý samo o sobě, ukazuje to ty distinkce ve francouzské společnosti mimochodem. A zajímavá, ale to už je jako teda burdiem doplněná, ta šrafovaná nelineární křivka odlišuje levičáky od pravičáků. Připomínám, tohle jsou ty spíš dělanci a to jsou ty levičáci. Vy jste teda odkaz na to, že v české společnosti by to bylo úplně jiné. Tak a protože vidím neklid ve vašich tvářích a neúprostnou časomíru, tak zkusím jenom nahlídnout teda do tohohle z toho mini obrázku, spíš možná teda do toho druhého, který je trošku lepší. Tohle z toho je snaha něco podobného dělat v českém prostředí, autorem teda sociolog se sociologickým ústavou Jiří Šafr. Tady nějaký ty Ačka, Bčka, Cčka, Dčka a B, C, D, tak dál, propojený tady s nějakýma těma čárkama, tak jsou sociální postavení ve společnosti od nějakého nejvyššího po nejnižší. Takhle to typicky používají v komerčním výzkumu. A tady jsou na to navázané nějaké média, respektive typy mediálních obsahů, které jsou nejzajímavější pro ty lidi. Takže nejnižší povídky, seriály a tak dál. vidíte, že tady naopak nějaká ta vyšší střední umění, kultura, kinofilm, hudba, muzika, typy na volný čas a tak dál. Takže asi to vypadá, že i v české společnosti nějaké distinkce máme. Odkazuji tímto na šafrova díla. Tak jo, jsme u konce, nebo minimálně jsme dneska zvládli dokončit prezentaci. To by asi bylo dobré zmínit, že teda příště otevřeme komplet novou. Já vám děkuji za pozornost. Příště se potkáme nad tématem slavných, aspoň historicky slavných výzkumných studií, které v sociologii aspoň máme a potom už se budeme věnovat jednotlivým oborovým sociologím. Takže zdravíme všechny i na Zoomu a za týden se budu těšit na shledanou.